Pánové, hrozí nám smrt hladem. Přemýšlel jsem o tom celou noc a nevidím jiné východisko. Navrhuji sníst psy. Promiň, promiň, náčelníku, ale říkal jsi psy? Karle, teď mi přeci žádné psy. Jo, aha, už rozumím. Jaký psy? Je to smutné, když člověk musí vztáhnout ruku na svého věrného přítele, ale asi opravdu nebude jiné východisko. Bylo by dobré nesníste všechny najednou. Jste jen po částech, aby zbytek spřežení byl schopen tahu. Co to tady blábolíte? Snad máte viděny nebo co? Kde vidíte, jaký psy? S tím nesouhlasím. No. Když utratit, tak najednou a hned, dřív než zhubnou. Už je to tady, zešíleli. Pánové, vzpamatujte se. My žádný psy nemáme, vzpomeňte si. Vy jste původně chtěli vzít psa, já jsem vám to rozmluvil. Ještě jsem říkal, vzpomeňte si, vemte radši silnýho chlapa, jako jsem já, ty se mě utáhne, ještě zastane jenom práci. Může například naštípat dřiní, jsem říkal. A taky vzpomeňte si, jak jsem krásně rozštípal naše liže. Bylo bohužel poslední dřevo, který jsme měli, takže teď už jsem vám dobrý leda k tomu tahu. No ale táhnu pořád dobře, pořád jsem ještě silný. No právě. Já bych to neodkládal. Jo, kdyby jsme ty psy měli, tak bych rozuměl tomu, že by se dali sníst. Já už psa jed. To není špatný maso. Jo, ale když máte místo psů mě... Náčelníku, co jsi to navrhoval? Sníst psy. I když je nemáme? I když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady tomu, rozumíte? No já celkem jo. Jo, rozumím. Já teda ne. No je to možná lepší, Vadle. Dívej, tady pan lékárník ti dá nějaké prášky, ty usneš. Ne, počkej. O spaní se teď nebudeme bavit, já spím dobře. Ale mě teď něco napadlo. Je to taková hloupost. Možná, že se vás to dotkne. Ale ono to vypadá, můžu to říct? Vypovídej se, Frištenský. No, když vy říkáte, že jako sníte psy a žádný psy tady nejsou, jestli tím třeba nemyslíte, neurazíte se, ono to totiž vypadá, jako kdybyste chtěli sníst mě. No jo. Nezlobíte se, že jsem to řekl? No víš, že ne, kdo by se na tebe zlobil v takové chvíli. No, já myslím, náčelníku, že by bylo vhodné aspoň několika slovy poděkovat, zhodnotit a tak. Milí kamaráde, drahý bratře, vážení pozůstalí. Jménem celé naší české polární expedice ti chci poděkovat za tvou statečnost, za odvahu a za vytrvalost, jakou si to dotáhl až sem. Byl jsi nám, Frišťo, dobrým kamarádem. Všichni, kdo jsme tě znali, jak po stránce osobní, tak pracovní. Když si tu vás vzpomenu, jak jsi natřel v Budovinci pumpu. Já už nemůžu, vemte to někdo za mě. Ty ne, Vojtěchu. Tak já bych snad řekl už jen tolik. Byl jsi nám nejen dobrým kamarádem, ale i dobrým manželem, otcem, strýcem a tchánem. Nikdy na tebe nezapomeneme. Zůstaneš dlouho v nás. Tedy alespoň po nějaký čas. Kamarádi, já nevím, ale já myslím, že na tyhle řeči je ještě dost času. Podívejte, ještě na tom polu nejsme, nech to až tam bude. Zatím jsem byl dobrý, ale ještě se můžu zkazit. Tak toho se neboj, Frištenský. Tady na drsném severu se nic neskazí. Ale stejně, jakými Češi jsme, co? Doma to se pereme, hádáme,
Zkrátka, nežereme se. Tady bychom se najednou samou láskou snědli. No, prosím tě, Frištinský, kde je ta sekera? Ty jsi s ní naposledy. Tady. Půjč mi, chlapče. Tak na tohle já se nemůžu dívat. Já taky ne. Vás jsem viděl štípat dříve jenom jednou, úplně mi to stačilo. Frištinský, ty ne, ty tady musíš zůstat. Bez tebe se to neobejde. Štíč, tak ukažte. Já je roštípu sám. A když se na to nemůžete koukat, zůstaňte tady, já s nima půjdu kousek dál. Byly to dobrý saně. Až to bude z kopce, možná, že budeme litovat. Čiže je to taková čistá, bezelstná duše. Je to dobrá. No, od kosti. On je proti nám pořád ještě frajer. A on možná bude i libovej. Tuhle jsem ho pozoroval, když táhl saně, když byl v záběru. On je skutečně dobře vyvinutý. Třeba ty jeho hyždě. Já vám to tedy řeknu, kamarádi. Tuhle večer, když jsem ho vypřál ze sání, tak jsem si ho poplácal. No to já dělám už 2 měsíce. Pánové, neměli bychom zapomínat na ideály humanismu. Já když jsem před chvílí držel v ruce tu sekeru a vzpomněl jsem si na to, jak on krásně mluvil o tom češství, tak jsem se vám zastyděl. To je pravda, Karle, tohleto. Víte co? Pojďte ho nechat zmrznout. To je taky pravda, Karle, tohleto. Jo, a jen aby to dlouho netrvalo, náčelníku. Co se koukáš na mě, náčelník je tady. Už promiň, já už hladeši ho mám, promiň. No, a máme posaní. Tak, teď ale opravdu nevím, čemu vám budu dobrý. Ale zahřál jsi se při tom štípání, viď, Frištinský? Jo. Frišťo, rozvaž si šálu. No, to bych vlastně mohl. A sundej si rukavice, to ti udělá moc dobře. Myslíš? No, obě. Houvaj se. Jo. Rozepni si kabát. No hele, abych to zase nepřehnal. Takové hic není. No, jak se cítíš, Frištinský? No, řeknu vám, už mi zalejzá za nechty. Frištinský, poslyš, nemáš náhodou děravé boty? Zuj se, já se ti na to kouknu, poněvadž kdyby tam byla dír, no podívejte se, díra. Je tady taky. No, prosím, tak si je radši ani neber. Než děravé boty, to je lepší být bos. A víte, že jo? Ono to skoro až pálí. Frištinský, prosím tě, nepůjčil bys mi na chvilku kalhoty? Kalhoty? Hele, ale opravdu jenom na chvilku. Protože já mám ty spodky už dost řidký. Jak je ti teď, kamaráde? No, kamaráde, docela frišno. Tohle až budu vyprávět u nás doma. Jak jsem stál kousek od severní točiny jen tak nalehko, ještě, že mě hřeje to peří. Slyšíte, už blouzí, totiž má husí kůži a zdá se mu, že mu vyrážejí i prka. Frištinský, ještě mě vnímáš? Ale jo, já všechno slyším. To peří, jak jsi říká, to cítíš po celém těle i na nohách? Ale ne, jenom tady, na boku. Co to máš? Ty máš husu. Housera. Jak to, že jsi nic neřek? My tady umíráme hlady, málem stáhnem ruku na svého nejlepšího kamaráda a ty máš krysu huso! Husu, kryso! Styď se, Frištinský, fuj! Zač bych se měl stydět, teď vám to týden melduju. V pondělí povídá tady učitel, že mu kručí v břiše. Já na to, že mám housera. A ty náčelníku si sám řekl, to nevadí, zatni zuby a táhni.
úterý zase tady lékárník, že bije dřebyky. Já povídám, mám housera. Zase jste mě odbili. Ve středu to už jste všichni kručeli. Hlady, já povídám, kluci, pořád mám ještě toho housera. A co si kláčeník, vzpomeňte si, co řekl. Ještě slovo, bačkoro, si řekl a zapíšem tě do deníku.